Úvodní duely mají za sebou dva čeští bočisté na paralympijských hrách v Riu. My se teď konkrétně díváme na Kamila Vašíčka, který se představil v kategorii BC3. Ta je určená pro hráče, kteří mají velmi těžkou pohybovou dysfunkci ve všech čtyřech končetinách. Využívají tak při hře, jak můžete vidět, rampu, kterou jim nastaví asistent nebo asistentka v tomto případě. Nicméně bočisté s nimi komunikují a sami si, dejme tomu, nastaví úhel toho, kudy má pak míček vyjet na hrací plochu. Pravidla boči jsou velmi podobná třeba těm petangovým. Můžeme vidět několik barev míčků, konkrétně modrou, červenou a bílou. Důležitá je zejména ta bílá. Bílý míček je na ploše jediný, říká se mu Jack, a jeho vozením do pole určený hráč zahajuje hru. Ostatní se pak postupně snaží dostat míčky své barvy co nejblíže k Jacku. Náš reprezentant Kamil Vašíček měl v tomto případě modré míčky. No a jeho úvodní utkání proti domácí reprezentance Evelyn de Oliveirové nakonec úspěšně nedopadlo. Náš reprezentant v prvním endu prohrál 0-1, v tom druhém dokázal Brazilku porazit 1-0, ale zbytek pak už patřil právě Evelyn de Oliveirové, která zaznamenala 5 bodů během závěrečných dvou výměn a nakonec vyhrála 6-1. I tak ale to ještě nemusí být konec pro Kamila Vašíčka, kterého v té tříčlenné základní skupině bude čekat ještě Portugalec Armando Costa. Pevně věřme, že tedy vůbec na svých prvních paralympijských hrách dokáže vybojovat alespoň jednu výhru. My samozřejmě budeme sledovat jeho výkony nadále a přineseme je vám v dalších sestřizích. Kamil Vašíček má za sebou první zápas ve skupině. Jak těžkým soupeřem byla Brazilka Oliveirová? Tak Brazilka, ze začátku to vypadalo slibně, bylo to 1-0, pak jsme vyrovnali na 1-1, potom dala 2 body, tak to by ještě šlo vyrovnat, ale ve třetí, té poslední směně už se musela riskovat a tam už prostě to byl risk, no, takže mě domácí a hrála dobře a myslím si, že to zasloužila. Takže těžký zápas a očekávaný průběh, je to tak? Tak těžký zápas, říkám, hrát se s ní dalo, a v té čtvrté směně už jsem musel riskovat a to pak rozhodlo. No. První duel už má v Rio de Janeiro na kontě také česká bočistka Kateřina Cuřínová. Ta startuje v Rio ve smíšené kategorii BC1, tedy v té, kde závodník nebo hráč může házet míčky s rukou či nohou. Na rozdíl od Kamila Vašíčka, Kateřina Cuřínová není ve tříčlenné, ale čtyřčlenné skupině, kterou tvoří ještě Holanďan Daniel Pérez, Korejka Juvun Jeongová a právě Nor Roger Andalen, proti kterému poprvé v Riu Cuřínová nastoupila. Rozhodně to nebyl jednoduchý úkol porazit zkušeného Nora, jelikož ten má na kontě 2 paralympijské medaile. Konkrétně před 12 lety vybojoval stříbro v Aténách a na minulých hrách v Londýně bral bronz. Jenže k naší radosti si Kateřina Cuřínová počínala velmi dobře. K výhře nakročila už v prvním endu, který ovládla poměrem 2-0. V tom druhém dokázal Nor Andalen snížit na rozdíl 1 bodu. Jenže naše reprezentantka pak v důležité, možná i klíčové výměně v endu 3 dokázala ukořistit další bod a nakonec dovedla toto utkání do vítězného konce. Vyhrála 3-2 a má ideální podmínky k dalším utkáním. Kateřina Cuřínová úspěšně vstoupila do turnaje. Jak velké to byly nervy v tom čtvrtém endu? Bylo to docela dost nervózní, protože já jsem tam měla spoustu šancí
ale bohužel jsem je nevyužila. Naštěstí soupeř hrál o něco hůř než já, tak to bylo vítězství pro mě, ale musím si zvyknout na tu atmosféru lidí, protože v Česku tohle není a docela v těch pasážích, kdy jsem vždycky chtěla odhodit, tak vždycky jsem se jakoby lekla nebo stáhla jsem se a míček potom letěl jinak, ale já myslím, že to v druhém zápase bude lepší, že už teď jsem si zvykla, vím, co to bude obnášet, atmosféra lidí a budu se snažit, aby to bylo o něco lepší, abych postoupila dál.